Ahoj, děti! Na straně označené VIE, 2 v prvním cvičení si prostřednictvím tohoto interaktivního cvičení procvičíme skládání slov, ale po slabikách. Tak, co je na obrázku? Jednoslabičné slovo. To vyjadřuje svět. Výborně. Další. Zelenina se jmenuje a pěkně po slabikách kvě tak. Jméno tohoto ptáka Pien kva. Pěkně, po jste mi to napověděli, děkuji. Tak pozor. Mhm. Uh -huh. Vět. Rák. No. Po slabikách. Vie. Ne. Ček. Číslo. Jednoslabičné. Pět. Spívá, tak to bude. Spije? Vák. Hmm? Lyže. No, ale určené k běhání. Běš K. Má bílou barvu tenhle motýl. Takže to bude bě lá sek Malej holub, jo? Malej holub ho lou bě Další nářadí. Víte jak? Ano, se jmenuje Hrá Bie. Malý kůň. Hří No, kdo si pamatuje? Vie. Yes. Hvěz. A poslední tady. Ta. Máme tu zde ještě něco? Nemáme. Agátka vás chválí. A já si myslím, že oprávněně, protože jste zvládli náročné cvičení, kde jste skládali slova ze slabik.